Tuto scénku jsme točili na dohled od sousoší Lenin Krupská na Leninském prospektu. Nedaleko je také prodejna Vlasta, kde občas mívají naši bižuterii a sklo a hned pod ní je obchod s dětskými oděvy. Kdo chce něco koupit, musí tady obvykle prostát celou noc. Často lze slyšet názor, že to teď vypadá jako těsně po válce a čísla to jenom potvrzují. Tak například nekrytá poptávka po spotřebním zboží představuje dnes více než 100 miliard rublů. Když už jsme u fronty na dětské oblečení, tak statistika říká, že sovětské textilky dokáží vyprodukovat na jedno dítě na rok necelou jednu košili a půlku kalhot. Obrovské fronty se staly každodenní součástí sovětského koloritu. Miliony lidí jsou denně tímto způsobem hluboce ponižovány a je jenom pochopitelné, že se občas někdo neudrží, když vidí objektiv kamery. Nervy tečou a ke slovním či dokonce fyzickým střetům je často jenom krůček. Nechybějí ani smrtelné případy. A tak není divu, že prakticky u každé fronty asistují příslušníci milice. Co budeme v zimě jíst? Otázka, kterou si teď klade většina Moskvanů, se přednedávnem objevila i na titulní stránce deníku Pravda. Už v létě byl starosta Moskvy Gavril Popov nucen konstatovat, že jestliže to půjde takhle dál, zavládne v Moskvě v zimě hlad. Jeho varování zůstalo bez odezvy a pohled do obchodu s potravinami ukazuje, že starosta věděl, o čem mluví. Namátkou jsme vybrali jeden z větších gastronomů v sobotu dopoledne. Zdálo by se, že Sovětský svaz postihla v tomto roce tragická neúroda. Opak je však pravdou. Příroda byla letos neobyčejně štědrá. To, co by však jinde znamenalo rekordní úrodu, tady znamená pouze rekordní ztráty. Jenom kolem Moskvy zůstaly nesklizeny zhruba 4 000 hektarů brambor s průměrným výnosem 157 metrických centů. Přitom na zimu je v Moskvě uskladněno zatím jenom 10% potřebného množství brambor a asi 18% zeleniny. Řeklo by se, že Moskva nemusela v takové situaci potěšit zpráva, že 23 000 vojáků sklízí v okolí jejich města bohatou úrodu. Nepotěšila. Naopak se mezi nimi rychlostí blesku rozšířila obava, že se připravuje vojenský převrat. Někomu bylo totiž divné, že vojáci pracují na polích v neprůstřelných vestách a že jsou to navíc elitní výsadkáři. Ministr obrany Dmitrij Jazov sice v nejvyšším sovětu všechno popřel, ale jen málo koho přesvědčil. Obecně se má za to, že se armáda chtěla přesunem a cvičením, o kterém nevěděl ani předseda ruského parlamentu Boris Jelcin, připomenout těm radikálním politikům, kteří by chtěli sáhnout na výdobytky socialismu a tím i na privilegia mužů v uniformách. Není ani vyloučeno, že se jedná o nějaký koordinovaný nátlak na Moskvu s cílem dokázat, že ti demokraté, kteří ji dneska ovládli, nejsou schopní dát lidem ani najíst. Dokonce i předseda vlády Ryžkov mluví v souvislosti s potížemi v zásobování o sabotáži. Od 1. října zavedli v Moskvě zvláštní karty pro obyvatele hlavního města, které je opravňují k nákupu v moskevských obchodech. Ostatní mají smůlu. Dlouhá léta tady uplatňovali své rázný systém. Ze všech okolních oblastí se sváželo zboží do Moskvy a lidé je pak zase rozváželi zpátky do oblastí. Denně přijížděli do Moskvy 3 miliony. Teď je zpětný kanál uzavřen, což může mít zřejmě jenom jediný důsledek, že se totiž jenom ještě víc prohloubí zásobovací bojkot hlavního města. Je až neuvěřitelné, jak relativně bohatě vyhlížejí na pozadí všeobecné bezútěšnosti moskevské trhy. Po letech se tady objevili dokonce i živí raci.
Jeden kus, jeden rubl. Vůbec ceny jsou na trhu několikanásobně vyšší než ve státních obchodech a jenom potvrzují, jak měna ztrácí hodnotu. Přitom je zajímavé, že všichni prodávají například rajská jablíčka za stejnou cenu, a to nejenom na jednom trhu, ale ten, který den na všech moskevských trzích. To jistě není samo sebou, když vezmeme v úvahu i fakt, že ještě loni přijížděli nákladní auta z kolchozů s mnohem levnější nabídkou a letos je už prakticky neuvidíte. Na trhu je vždy živo, ale člověk má pocit, že se sem většina lidí přišla jenom podívat nebo koupit nějakou drobnost. Málo kdo má na to, aby si koupil kilo hroznového vína za 15 rublů nebo vepřové za 25 či 10 vajíček za 10 rublů. Vajíčka ze státních obchodů v poslední době zmizela, stejně jako spousta jiného zboží, včetně brambor, takže stejně nakonec nezbývá, než dát 10x víc. Nejvyšší sovět Sovětského svazu odsouhlasil nedávno prezidentu Gorbačovovi mimořádné pravomoce s odůvodněním, že je třeba dosáhnout stabilizace ekonomické a společensko-politické situace a upevnění pořádku. Svým způsobem je to nepochybně rozumný krok. V době, kdy získal vrch hospodářský egoismus jednotlivých republik a oblastí, kdy smlouvy o vzájemných dodávkách nemají mnohdy ani cenu papíru, na kterém jsou napsány, kdy roste zločinnost všeho druhu geometrickou řadou, kdy není co jíst a co si oblékat a večer je lepší nevycházet na ulici, je rázných opatření prostě třeba.